Já velký hálí. Já velký bélí. Já velký zélí. Kdo ty? Já drvoštěp a jmenuji se Drne. Napsat to. Já to napíši za něj. To ty. To on. Pane, ty teď uděláš, že půjdeš s námi. Jak pak to? Japato, protože náš sultán Sulimán. Vládce náš, slunce naše tak jasné. nemusíte. Tě potřebuje jako sůl. A ty budeš bohatý, jako se ti nezdálo v posteli o tom. Tady ty Foršus. Já Frisku Vocelajtum Pachovej, co tomu říkáš? Práce v zahraničí bývá většinou mnohem lépe placená. Měna je to tvrdá. Já, skupání velvyslanci, já tu práci beru, ale vezmu si tady Lotranda jako asistenta. Putování za prací, před sluncem nás klobouk chrání, nech je naší matrací. Cizí lidé v cizím kraji, cizí kraj a obyčej, trochu vody vždycky dají, obláhnem si obličej. Země koule, jak si hezka, tady cesta, tady stezka, tady pole, tady les, stoupáme až do nebes. Putování, putování, putování za prací, před sluncem nás klobouk chrání, nech je naší matrací. Máte to daleko, máme to daleko, máme to daleko ještě. Jak asi daleko, nesmírně daleko, tam, kde jsou tropické deště. Už jdou, nejedou. A díváš se pořádně. Dívám, vždyť vidíš, že se dívám. Dívej se pořádně. Jedou, už jedou. Náš nejmilostivější pane sultáne Solimáne. Vládce náš, slunce naše jasné. Přivádíme vám věhlasného doktora z Evropy. Je to Drnec a píše se přesně podle tabulky. A je to hned tuplovaný doktor, neboť je to drnec, ale i drvoště. No podívejme. A tohleto je jeho pravá ruka, asistent Lotrando. Pojďte, pojďte, tak se na ní podívejte, páni doktoři. Máš jí prohlédnout. Já? Ta holka je nějaká zalinka, jak se mi nelíbí. Mně jo, pane Drnec. Co říkám o tom? To mě taky, ale nějaká nedomrla. Ona snad narodí. To říkají. Ale doktoři si myslí, že ona je nemocná. To my víme taky, že ona rodí. Řekni jim, kdo neuzdravil doteď, doslal rákoskou. Kdo neuzdraví odteď šmik, hlavy dolů. Jestli vy neuzdraví naši princeznu, tak vaše hlavičky šmík budou padat. Já, Jašku, já ji mám uzdravit, ty se jen obyčejně
měli do pěkné šalamastiky. Odkud pak jste mládenci? Ze zadní lhoty. Vy mluvíte po našem? Tak vám přeju štěstí, ale jsem jen obyčejná chůva. Myslím, že princezně chybí 3 základní věci. Sultána mě ale nedá. Hlavně, ať se zdraví vrátíte domů. Já, panenko Skákava, jak já ji mám uzdravit? Kdyby mi tak poručili pokácet tamhle ten nebo tam ten strom, já bych jim ukázal, co dovedu. Však to tu mají kolem paláce pěkně zarostlé. Ani slunce jim tu nedosvítí. Však jim ukážem, co dovedem. Lepší než almužna, lepší než luk, je pila dvojmužná, ostrý má zub. Jdi na to s fortelem, nedři se moc, ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Lama? A tatínek to myslel vážně, že ty 2 přijdou o hlavu, když mě neuzdraví? Myslel, Je mi líto. Ten mladý vypadá jako princ. ale nějaký chudý princ. Říkala, že tam u vás má každý muž jenom 1 ženu. Jenom jedno. A oni jsou z tvé země? A nemohli bychom jim nějak zachránit život? To nevím. Řízni, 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 ať to krásně vyzní. Řízni, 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 ať to má. Ten čvuň. Žízni, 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 klidně si nás tryzni. S hostinským jsme v přízni nachystá. Nám trojk. Co se to děje? Sami to svítí do očí. Pojď se podívat, udělali nám tu pěknou paseku. Co to tu voní? Soby, dřevo a smůla. Ne, ještě něco. Jestli kolem nebude ten můj chleba s tvarohem, Dej mi kousnout. tak si pro něj pojď. Že dneška máš chleba s tvarohem, počkej. Ještě. To si teda vypijete, všechny stromy na Maděru, až to uvidí sultán Solimán, vládce náš, slunce naše jasné. Doktoři, zlatíčka moje, ona papá, ona nepapá, ona se naspává. Co ví, jste došli za recept? Co? 1 větku táne Solimán. Kam nemůže slunce, musí doktor. Víš, co je zvláštní?